go. Dnes máme nějaký den dětí, nebo nějaký sportovní den. Nějaký přírodovědný den na 6 hodin. Budeme na vyhlídku. Přesně tam. Budeme dělat tak, že to je strašně zajímavý. No, každopádně, co teď? Jedeme za kozlem. Takže je 7.5, já nevím, proč vyjíždíme tak brzo, jakože chceme se projet, víte jak. No, v 7.5 já vstávám, jo, skoro. Já jsem 5 minut vzhůru, takže já se ještě probouzím, ale jak to je v pohodě. Já jsem zapomněl, že jsme z minulého videa v Anglii, takže jedeme po levé straně. No. Ty vole. Už je 7.10, takže kozel by měl vyjíždět. A ona ta píča ani není. On podle mě ještě nevěl. On se šel podle mě vysrat. Dobrý, dobrý, jede. Jede, to je šáša. Je hele svačinková. To byla svačinková, ne? Hele. Jestli učíš rychlově, tak to. No, možná. Kudy jedeme, pane kapitále? My jedeme tudy? Jo, vzal jsem si tu nabíječku k tvojí bábě, okej? Okay? Kam já furt obdivuju ty vole, tady ty lidi, kámo, to jsou prostě krásný velký. Aby jakoby byli by z toho krásný velký, jenom oni jsou krety. Tak já pojedu takhle celou zubu. A vidíte, když já úplně se dějí, když jsi takhle pomalu. Ma. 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 Nevyžere. Tak seš pokot. To je no, ale tak co dělá teďka? No říkej mi, že nemáš klíče. Hlídám. Tak jsou totálně vy... Můžeme jít kolem hřbitovu, ty vole, tady ta ulice mě na furt nepřestanu říkat, tak je hezka. Jedem rovnou k bábě asi. Čekaj, musím jít klíče. Odstav hrabe jak v prdeli. Co je vlaza? Zdeno, kde seš? Teďka u kozlovo baby. Jo, no tak jo, no tak dobrý, tak papa. Co? A jestli učitelka bude mít keci, tak já si to GoPro nesundám. Čau! Ten Vlaza tak se ještě vracel pro koloběžku, vole. Pro svůj. Pro manuální. Co mám si